James C. Gordon Bentley. Stojíte před soudem za vraždu. Abigail McIntyovou nalezl pekař na podlaze v jejím obývacím pokoji s těžkým poraněním hlavy. Její dům v Broadhinny nejevil žádné známky násilného vniknutí. Policejní lékař mohl jen konstatovat, že rány byly způsobeny ostrým těžkým nástrojem. Patrně někdy během předchozí noci. Vy, Bentley, jste byl podezřelý od samého začátku. Věděl jste, kam ukrývala peníze. Nedávno jste ztratil zaměstnání. A vyšetřující policista, superintendant Spence, našel brzy 60 liber zákonného platidla pod kamenem na zahradě. Měl jste motiv a měl jste rovněž příležitost. Obžalovaný, povstaňte, prosím. K jakému jste dospěli závěru? Shledáváme obžalovaného vinným. James C. Gordon Bentley, nařizuji, abyste byl za úkladnou vraždu Abigail McGintyové převezen na místo popravy, kde budete pověšen za hrdlo, dokud nezemřete. Výborně, superintendente, odvedl jste vynikající práci. Od začátku nebylo mnoho pochyb o výsledku, ale myslím si, že to neudělal. Byl to obyčejný mladík z vesnice. Řekl bych, že porotě připadal Bentley jako vrah. Je celkem nepřitažlivý a také nejistý, ale podle mých zkušeností vypadají skuteční vrazi, no, arrogantně. Ale tenhle mládenec ne. Cítím v kostech, že zkrátka není typ vraha. Proto jsem přišel za vámi. Nemohu se zbavit pocitu, že jsem poslal naši Benici nevinného člověka. Mohu nabídnout světlé pivo, pane? O, výborně, díky. Le crème de mon, pane. Merci, Georgi. Ale ten jeho proces byl spravedlivý. Řekl bych, že ano. Měl solidního obhájce. Pokud jde o zákon, nemá si James Bentley na co stěžovat. Pokud bude oběšen za čin, který nespáchal, pak si má nač stěžovat. Ale vaše práce už skončila. Ano. Přidělili mi nějaký podvod. Pojedu do Glasgow. Tam se hodně podvádí v Glasgow. Dobrá, co tedy navrhujete? Rád bych, kdybyste se na to podíval. Posuzujete věci, promiňte mi, velmi kuriózním způsobem. Možná jsme něco přehlédli. Ale žádat vás o to je velká opovážnost. Víte, co je největší problém mého života? Ne? Nadbytek volného času. Podívám se na to, superintendente, s velkou radostí. Ale co se stane, když odhalím, že James Bentley je přeci jen vinen? Osobně mu přehodím smyčku přes hlavu. Bydlel jsem s mámou. Staral jsem se o ní, než zemřela. Dům jsem musel prodat. A stal jste se podnájemníkem u paní McGintyové? Přijali mě u Breezera z Katla, v Kilchestru. To je z Broadhinny vlakem asi 7 kilometrů. Promiňte, ale neznám žádného Breezera z Katla. No, prodávají domy. Já je teda neprodával, ale prováděl jsem zájemce. Většina z nich už se nevrátila. Tak mě pan Skatl propustil. A já nemohl sehnat práci. A peníze vám brzy došly? Ano, ano, počítala se 3 libry týdně. A tak jste začal být, jak se to říká, anariér. A začal jste být dlužen na nájem. Byl jsem 2 měsíce pozadu. Běda. No. Povězte mi, co jste dělal tu noc, kdy paní McGintyová zemřela? Jaký to má smysl? Pověsí mě. Ne, s novými důkazy můžete ještě podat odvolání. Jo, ale já žádný nový důkazy nemám. No, řekl jsem vám, že jsem Hercule Poirot. Snad vám dokáže nějaké opatřit. No, děkuji vám, pane, děkuji vám mockrát. Dobře. Ementna, ta noc, kdy paní McGintyová zemřela? Asi o 17:30 mi dala večeři. Ten její chleba, uzenáče a margarín.
Okolo 7 jsem si vyšel na procházku. Vrátil jsem se asi v 9. Šel jsem spát. Druhý den ráno tam byla, mrtvá. To je vše. A jak vám v tu chvíli bylo? No, někdo mi nedal snídaně, takže jsem měl hlad. Česká televize uvádí britský cyklus. Hlavní roli v českém znění Jaromír Meduna. Hercule Poirot. Smrt staré posluhovačky. Omlouvám se, právě jsme zavřeli. Jestli hledáte nějakou nemovitost, pan Scuttle vás zítra jistě napří. No, mademoiselle, děkuji, ale není to nemovitost, co hledám. Hercule Poirot. Provádím šetření ohledně bývalého zaměstnance firmy Breezer a Scuttle, pana Jamesa Bentley. Oh, máte nové důkazy? Bude se odvolávat? Oh, to mám radost. Máte ho ráda? Amy říkala, že je nekňuba. Ale ano, já ho měla ráda. On píše, víte? Je to vážně slušný mladík. To jsem velmi rád, že to slyším, mademoiselle. Povězte mi, buďte tak laskavá. Mluvil někdy o svojí bytné paní McGintyové? Říkal, že mu až moc často dává uzenáče. James nemá uzené ryby rád. Zmínil se o tom, že ví, kam si ukládá peníze? Ano, zmínil. Schovávala si je pod prkno v podlaze, protože nevěřila bankám. Prý si mohl posloužit, kdykoliv ho napadlo. Bože, to jsem neměla říkat, viď? Derian, mademoiselle, Derian. Budu si muset pospíšit, abych stihl svůj vlak do Broadhiny. Ale povězte mi, mademoiselle, jak se vlastně jmenujete? Maud Williamsová. Mademoiselle Williamsová, otázka zní takto. Jestli nezabil paní McGintyovou James Bentley, kdo tedy? Doufám, že tu budete spokojený, pane Poirote. Kdybyste si přál cokoliv změnit, prosím, stačí říct. Ale změnil bych pouze to, madam, pokud by to bylo v mé moci, že bych vám opatřil vhodnou pomocnici. Já vím, je to velké trápení. Měli jsme velmi dobrou posluhovačku, ale zavraždili. To je to moje štěstí. Chodila každé pondělí a každý čtvrtek, přesně jako hodinky. Bože, co dělají ty zatracené husy na chodbě? Maureen? Aha, dobrý den. Je. Nové pH-čko? Snad se vám to bude líbit. Je to ucházející kus země. Týdenní nájemné vybíráme předem. Večeře by měla být už za chvilku. Madam, okno v mém pokoji nejde řádně zavírat. Dovnitř proudí studený vzduch. Já vím. Johnnyho rodiče byli chudí, drahouškové. Na domě neudělali nic. A když jsme se vrátili z Indie, ani Johnny neměl dost na opravy. A teď píše paměti hlavní a vedlejší silnice v Hindustánu. Proto se tenhle dům rozpadá a proto přijímáme PHčka. PHčka? Platící hosty. Hodný pejsek.
Finančně na tom teď jsme hodně špatně. Pro Johnnyho to jistě tady ve vesnici není snadné. Jsou tu ale samí hodní lidé v Broadhinny, jak říkám. Nevadí, že je čistím tady? Zápach v kuchyni je naprosto nesnesitelný. Snad bych vám měl něco říct o sobě. Jsem detektiv. Opravdu? Mary? Hercule Poirot. Nejproslulejší detektiv na světě. A jsem tu, abych vyšetřil vraždu paní McGintyové. Madam, odpustte, ale mám pocit, že dnes večer nebudu mít zájem o večeři. Užívejte je dvakrát denně, Bessie, a ty návaly horka by měly ustat. Děkuju, pane doktore, děkuju. Dobrý den. Monsieur le docteur. S'il vous plaît, madame. Říkala jsem tetičce, že by neměla mít v domě takovýho chlapa. Bloumal okolo, mumlal si pro sebe, mohlo mu přeskočit a taky, že jo. Hruza. A pak jde a schová peníze pod kámen. Který trouba by tohle udělal? Když dovolíte, mohu vám položit pár otázek ohledně vaší tetičky. A je mrtvá chudinka. Bylo jí 64. Strýček umřel v mládí na zápal plic a tak si tetička vydělávala jako uklízečka. V okolí je spousta bohatých lidí, co si neumějí sami vytřít podlahu. A vaše tetička bydlela v tomto domě dlouho? Od jak živa. A vy, madame Berčová? Máme štěstí, že je náš. Patří k němu i zahrada. Tetička vám odkázala tento dům v závěti? Nemyslete, že jsme chtěli její peníze, to málo, co měla. A nemyslete, že jsme chtěli tenhle dům, ale člověk přece neřekne ne, když něco zdědí. Jaká byla tetička? Úplně normální, víte? Pletla, měla psa a kočku, milovala nedělní noviny. S filmovými hvězdami a tak dál. Čaj? Merci. Bez mléka, prosím. No. Žádné mléko. Vy, cizinci, jste zmlsaní, co? Tady to je. Prosím. Merci, madame. Bessie? Kdo to je? To je pan, neumím vyslovit jeho jméno. Přišel se podívat, kde zabili ubohou tetičku. To je můj manžel. Monsieur. Co děláte v mém domě? Má dopis, Joe, od policie. Je to, jak jsem řekl vašemu superintendantovi. Byli jsme v kině v Kilchestru. To je 5 kilometrů od Drymouthu, 6 kilometrů od... A to cestujete vlakem, že? Ne, prosím, na to nemáme. My jezdíme na kole, vidíme si. No, já nejezdím nikam. Mademoiselle? Čím mohu posloužit, pane? Jsem Hercule Poirot. A když dovolíte, rád bych si koupil dopisní papíry a obálky. Mám tu pěkný modrý bond. A co pak vás přivádí do Broadhinny? Vražda paní McGintyové. A tohle. To byla šokující událost. Znala jste ji dobře? Jenom jsme se zdravili. Ještě něco? Ano, buďte tak hodná. 12 známek po jedné penci. Povězte, znáte její neteř madame Berčovou? Bessie Berčovou znám. A měla ji paní McGintyová ráda? No, myslím, že velmi. A manžela její neteře, toho měla paní také ráda? Pokud vím, ano. A kdy jste viděla paní McGintyovou naposledy?
Počkejte, zemřela ve středu. Muselo to být někdy v pondělí ráno. Koupila lahvičku inkoustu. Lahvičku inkoustu. Asi chtěla napsat dopis, nemyslíte? Ah. Dobré ráno, paní Carpentrová. Slečno Sweetmanová? Pardon, pardon. Svatá dobro, toto jste vy, misie Poirot. Madame Olivrová, ale kde se tu... Tedy... Moc se omlouvám, jen ohryzek z jablka, ten vám neublíží. Co děláte v tomhle zapadákově? Snad tu nebydlíte. No, tedy... O ne, vy bydlíte ve strašném modernistickém domě v Londýně. Takže nějaká vražda? Oui. Doufám, že ne mé hostitelky. Kdo je vaše hostitelka? Bydlí tady někde v okolí. Dům se jmenuje Lebernems. Netušíte, kde to je? Nějaký Robin Upward chce prý napsat hru podle jedné mojí knihy. Oh, felicitacion, madam. Vidět své dílo provedeno na jevišti. Superb. Oh, zahněte doprava. Koho vlastně odkrouhli? Starší posluhovačku. Jednoho mladíka usvědčili a odsoudili k smrti. Ale on to nebyl a vy vraha znáte. Ohromné. Já nevím, kdo to udělal. Nejsem ani přesvědčen, že je ten mladý muž nevinný. Muži jsou tak pomalí. Já vám hned řeknu, kdo to byl. Vám totiž chybí ženská intuice. Jo, kdyby Scotland Yard řídila žena, tak... Oh, bože můj, vítejte. To je ten Shakespeare. Nebojte, budu diskrétní. Ne, madam, nepřeji si, abyste byla diskrétní. Opravdu. Vážně? Jsem tak rád, že jste tady. Dostal jsem totiž fantastický nápad na finále. Opravdu? Ano. Oh, to je dobře. Robine, tohle je monsieur Poirot. Těší mě. Enchanté, monsieur. Pojďte, dáme si něco k pití. Fajn. Nesmírně mě těší, že vás poznávám, paní Olivrová. Robin mi toho o vás tolik vyprávěl. Přečetla jsem všechny vaše knihy. Tohle je můj dávný přítel. Monsieur Hercule Poirot. Madame. Náhodou jsme se potkali ve vesnici. Robine, přines pití, přines cigarety. Ano, jistě. A vy také píšete, monsieur Poirot? Je regretknu. Oh, je detektiv opravdický. Víte, jako Sherlock Holmes. Lovecká čepice, housle a tak dále a přijel jsem vyšetřit vraždu. Ale... Kdo byl zavražděn, monsieur? Vždyť to dávno víte, madam. Stalo se to loni 22. listopadu. Paní McGintyová? Oui. Ale to už přece skončilo. Ne, vůbec to neskončilo. Zavřeli nepravého muže. Jak se jmenuje? Monsieur James Bentley. Ale ten to neudělal. Poirot musí najít pravého vraha, než tam toho popraví. Jeho malé šedé mozkové buňky už jistě víří. Je to děsně vzrušující. Aha. Tak... Bílá paní pro tebe, má drahá. Děkuji, drahoušku. Paní Olivrová? O, děkuji moc krát. Monsieur? No, merci. Ona u nás pracovala, paní McGintyová. Jestli se tomu dá říkat práce. Prohrabávala zásuvky, lezla mi do šekové knížky, ta drzost. Dávej pozor na svůj krevní tlak, madre. Byla celkem užitečná. Oh, Robine, jistě, že máš pravdu. Tuším, že smíčila a drhla dobře. Robin je skoro jako moje dcera, paní Olivrová. On totiž myslí na všechno. S liděním po Broadhill jenom ztrácíte čas. Všichni jsme tu sami milí lidé. Hodně úspěchů s vaší hrou. A vám s vaší vraždou. Monsieur? Au revoir, monsieur. Au revoir. Máte všechno, co potřebujete, madame? O ano, jsem jako vždy dokonale vybavená. Mám slohy papíru a oceány inkoustu. A Robin má jistě gin. Co víc děvče potřebuje? Vezete si vlastní inkoust? Jako vždycky. Co bych bez něj byla? Madame. Ne. Vždycky šla na poštu a zatelefonovala mi. Takže vám nikdy nepsala? Ne, tetička si nepotrpěla napsaní dopisu. A kdyby,
Jí někdo napsal odpověď, děla by? Asi ano, ale kdo by jí psal? Většinu nábytku jsme prodali. Něco si odvezla policie. Ale všechno ostatní... O, madam, prosím, dovolte. Všechno ostatní je tady. Dělní kometa 19. listopadu. Tři dny před její smrtí. Nezůstanete na oběd? Budou lívance, jestli se mi je podaří dostat z pánve. No, madam, je nezbytné, abych jel do Londýna, ale zítra se vrátím a pak vás snad naučím, jak připravit omelet. Au revoir. Na nádraží, prosím. Nedělní kometa 19. listopadu, oběti dávných tragédií. Kde jsou tyto ženy dnes? Eva Kejnová, po Craigově odsouzení, laskaví příbuzní nabídli domov v Novém světě. Tato ubohá dívka, svedená chladnokrevným vrahem, si změnila jméno a navždy opustila tyto břehy. Má dcera bude vyrůstat jako šťastné a nevinné dítě, uvedla. Její život nesmí pošpinit minulost. Vaše horká čokoláda, pane. Merci, Georgi. Hola, le deuxième photo. Lily Gambolová byla příliš mladá na to, aby ji odsoudili za vraždu, ale její chování během pobytu v polepšovně bylo údajně příkladné. Lily Gambolová odčinila své tragické selhání a nyní někde žije jako dobrá občanka, manželka a matka. Kde, ptá se nedělní kometa, jsou tyto ženy dnes? Mademoiselle Horsfallová, po napsání článku, jako je tento, dostáváte hodně dopisů. Jistě, to si pište, někteří lidé nemají nic lepšího na práci, než psát dopisy. Hele, přejdeme rovnou k věci, co vy na to? Ují, mademoiselle, vynasnažím se být stručný. Povězte, vzpomínáte si, že byste obdržela dopis od paní McGintyové z Brouky? McGintyová, to jméno si vybavuju. Nějaký nájemník ji praštil do hlavy, ne? Nijak pozoruhodný zločin. Ne, šlo o pouhou uklízečku. Nemělo to sex appeal. Jasně, vzpomínám si, McGintyová z Broadway je prakticky negramotná. Z Broadway je úděsný rukopis. Ano, mohla jste si ovšem zmýlit. Nezmýlila jsem se, psala z Broadway. Něco o jakési fotografii. Věděla, kde je stejná fotka, jako byla v těch novinách, a kolik prý za to zaplatíme. Co jste odpověděla? Poslala jsem mi obvyklou odpověď. Do Broadwaye. Brody. Ona ji tedy neobdržela. Ale poznala onu fotografii a to je na nejvíc zajímavé. Mademoiselle Horsfallová, já vám děkuji mnohokrát. O, promiňte, ještě jedna věc. Ten článek o osudech o něch tragických žen, který jste napsala, je přesný? Přesný? Hrome, kdo ví? Ne, chci tím říct, že osobnosti vašich hrdinek možná nejsou přesně takové, jak je popisujete. Koukněte. Jsou to romantické smyšlenky do nedělních novin. Ne. Nepochybuju, že Eva Kejnová byla skrz naskrz mrcha a pokud jde o Lily Gambolovou, no, do příborníku bych ji nepustila. Eva Kejnová odjela do ciziny, víte? Do Nového světa, do kolonii, začít nový život. A nic nenaznačuje, víte, mademoiselle, že by se vrátila do této země? Ne, vůbec nic. Au revoir.
Nedostižný Hercule Poirot. Monsieur le docteur. Je mi velkou ctí. Máme ve svém středu zločince? Mou ženu to bude zajímat. Ach, no. Hledám nové důkazy v případu McGintyová. A doslechl jsem se, že jste ji zaměstnávali. Řekl byste, že to byla osoba pravdomluvná? Jak to myslíte, pravdomluvná? Ve smyslu, jak toto slovo chápe většina lidí. Když vám něco vyprávěla, bylo pravděpodobné, že mluví pravdu? To nevím. Zeptejte se paní Scottové, naší hospodyně. Vy máte i hospodyni? Ano. Paní Scottová má totiž špatná kolena. McGintyová sem chodila drhnout podlahu v kuchyni, vymetat kamna a tak. Byla velice pilná. Není příliš pochyb, že to Bentley udělal. Znal jste ho? Ano, párkrát se se mnou radil. Častěji si to nemohl dovolit. Nervózní typ. Matka ho rozmazlovala do kožila. To se stává dost často. Máme tu i další takový případ. A vy? Ano. Paní Upfordová. Laura Upfordová. Také nepustí toho svého syna příliš daleko od svých sukní. Robin je docela sympatický mladík. Ovšem, zdaleka ne tak chytrý, jak si o sobě myslí. A ona ho podle mého názoru izoluje před skutečným životem. Bydlí zde již dlouho? V Broadhinny jen 3 nebo 4 roky. A co vy, doktore? My jsme tu už 8. rok. Tuším, že bydlíte v Long Meadows. Oui. Chudáčku. Mm. Je to dost příšerné, když musí nejlepší rodina v kraji brát nocležníky, že? A to je moje žena, paní Rendlová. Madam. Víš, kdo to je, Sheila? Toto je veliký detektiv Hercule Poirot. Oh. Nevšimněte si, dělává to. Oba jsme milovníci kriminálních příběhů, velice nás to zajímá. A co nejvíce? Kriminologie? Romány či snad nedělní noviny? Úplně všechno. A snížíte se snad až k nedělní kometě? Neděle bez komety nikdy. A přinesu vám něco k pití. Ale vidíte to před sebou, že, drahá Ariadno? Máme tu vašeho báječného mladého muže, vašeho Svena Hiersona, který přijíždí do vesnice, celý spocený z 15-kilometrového běhu na lyži. Je mu 60. Ne, podle mě mu není víc než 35. Ale já o něm píšu knihy už 30 let a v té první mu bylo nejmíň 35. Ariadno, drahoušku, když je mu 60, jak může vzniknout sexuální napětí mezi ním a vaší mladou dívkou, vaší Ingrid, to bychom z něj udělali vilného starce. To rozhodně ano. Proto mu nemůže být 60, musí mu být 35. Ale všichni mi čtenáři vědí, kolik mu je. Ariadno, drahoušku, vysvětoval jsem vám to už několikrát. Tohle není kniha, to je hra. Musíme v ní mít nějaké sexuální napětí mezi Svenem a Ingrid. Víte, jak to chodí. Nejdřív jsou nepřátelé, ale tajně se mají rádi. Aby nakonec dospěli k... Sven Hierson se o ženy nikdy nezajímal. Cože? Ne, Ariadno, nesmíte z něj dělat teplouše. Je to přece chlap do nepohody. Lyžuje. Ne, on neližuje. Je mu 60 let. Musím se jít projít. Excusez-moi, madame Carpentrová. Nestojím o čistící prostředky, běžte pryč. Ne, když dovolíte, Hercule Poirot.
A mám pár otázek ohledně smrti paní McGintyové loni v listopadu. Nevím, o koho jde. Ale madam, nepamatujete se na ní? Ne, nepamatuju, a teď jděte. Ale jistě si vzpomínáte na její vraždu. Nebo jsou v tomto kraji vraždy personálu tak běžné, že si jich ani nevšimnete? O, ta vražda. Ano, jistě. Zapomněla jsem to jméno. Přestože vám sem chodila uklízet? Nechodila. Tehdy jsem tu nebydlela. Pan Carpenter a já jsme manželé teprve 3 měsíce. Ale uklízela u vás každý pátek, když jste ještě byla paní Selkirková a bydlela v Rose Cottage. Když znáte odpověď na všechno, nechápu, proč se zdržujete otázkami. Byla to jen hloupá stará uklízečka. Strkala si peníze pod prkno v podlaze, pro boha. A někdo ji kvůli tomu zabil. Jako v těch nedělních novinách. Nedělní noviny, ují. Jako nedělní kometa? Odebíráte nedělní kometu, madam? Odebíráme Observer a Sunday Times. Doporučuji nedělní kometu, aspoň kvůli fotografiím. Guy! Cizinec, myslím, že od novin. Vyptával se mě na tu ohavnou vraždu z loňska, ta stará uklízečka, vzpomínáš si? Takové věci nesnáším. Poslyšte, proč otravujete moji ženu? No, monsieur. Pouze provádím nové vyšetřování okolností smrti paní McGintyové a chci jenom... Ach, bože. Ticho, Eve. Monsieur chodila k vám každou středu. A středa byl den její smrti. Byla zde v onen den? Jsem neustále v jednom kole, kandiduji do parlamentu. Na tohle opravdu nemám čas. Ale, monsieur, já chci jenom vědět, zda vám ten den neřekla něco, co upoutalo vaši pozornost. Byla upovídána? Dobrý bože, to se pusa nezastavila, znáte to. Člověk je ani neposlouchá. Ale ona nevěděla, že jí ten den zavraždí, ne? Tak co na tom záleží? Takový surový zločin. Sekáčkem na maso. Fuj. Policie vražednou zbraň nenašla, madam. Všichni víme, že to byl sekáček na maso. Bentley ho musel, já nevím, někam schovat. Stejně jako schoval její peníze? Pod kámen? Nevím, co tím sledujete. Byla to jen stará ženská z vesnice. A taky velká lhářka. To je zajímavé. Eve. Jaké lži vykládala madam? Hlouposti. O lidech. Věci, co nejsou pravda. Eve. Buď sticha. Nejste snad novinář, že ne? Monsieur, já... Crofte! Datum popravy bylo stanoveno. Bude za 14 dní v pondělí. Máte nějaké nápady? Cokoliv. Tady jsou ty fotografie. Ty, co otiskla nedělní kometa. Podle nich se nám nikoho identifikovat nepodaří. Vzpomínáte si na Craigův případ v Poirote? Oui, d'accord. Alfred Craig, obecní tajemník z Parminstru a 19-letá Eva Kaneová. Ona se zamilovala do Craiga a Craig do ní. A jednoho dne se sousedé dozvěděli, že jeho manželka musí kvůli svému zdraví do ciziny. Ovšem její zdraví se zhoršilo a nakonec zemřela. Ale nezemřela na francouzské riviéře, no... Zemřela ve sklepě v Parminstru. Otrava jedem. Anfen Craiga popravili a Eva Kaneová, která čekala jeho dítě, uprchla ze země. Ano, odplula do Austrálie. A mohu vám říct, jaké jméno přijala. Houpová. Evelyn Houpová. Moji kolegové se domnívají, že Eva Kaneová byla mazaná herečka. Že vraždu měla na svědomí ona, ale pověsili Craiga. Jestli je to pravda... Nejsou žádné důkazy. Ale jestli je pravda, že Eva Kaneová je vražednice, pak Petetr mohla zabít znovu. Pak je tu Lily Gambolová. Ah, Lily Gambolová. Zachránili z přeplněného činžovního domu v londýnském East Endu. Předali ji do péče její tety na předměstí, ve Wimbledonu. A Lily Gambolová si jednou večer přála jít do biografu, ale teta jí to zakázala. A tak vzala Lily Gambolová ze stolu sekáček na maso a udeřila jim svoji pěstounku do hlavy. A protože její teta byla slabá, ta rána ji zabila. Lily Gambolová vyřídila tetu sekáčkem a McGintyová byla usmrcena podobným nástrojem. Jestli paní McGintyová tu fotografii někde viděla, bylo to u některého ze zákazníků. A jestli je Eva Kaneová ještě naživu, bude jí přes 60 let a její dceři bude okolo 30. Poznal jsem v Broudiny jen
jedinou osobu, která má správný věk pro Evu Kaneovou, a to je madam Upwardová. Ale trpí artritidou a je odkázána na kolečkové křeslo. Také nemá dceru, pouze syna, kterého zbožňuje. Ale jestliže byla madam Upwardová Eva Kaneová, nemohl její syn zabít paní McGintyovou, aby ochránil pověst své matky? Ne, myslím, že by to použil jako reklamu pro některou ze svých her. Ale jsou tam tři ženy ve věku dcery Evy Kaneové. Sheila Randlová, manželka lékaře. Maureen Summerhaysová z Long Meadows a Eve Carpentrová. Přemýšlejme nejprve o dceři Evy Kaneové. Maureen Summerhaysová mi vůbec nepřipadá jako nějaká mazaná herečka, a to přesto, že byla mnoho let kdesi v Indii. Sheila Randlová má z něčeho strach, ale nemohu zjistit z čeho. Ale Eve Carpentrová, žena, která používá, jak je to slovo, makijáž, líčidla, ta nejdražší, provdaná za muže s jistými politickými ambicemi, který si je dobře vědom vlastní důležitosti, na Eve Carpentrové je zajímavé ještě něco. Je tak marnivá, že nenosí dioptrické brýle. Jen ty, co jsou tónované. A bez brýlí nedohlédne ani na druhý konec pokoje. Ovšem, z hlediska věku by kterákoliv z těchto tří žen mohla rovněž být... Lily Gambolová. V době smrti paní McGintyové nebyla madam Carpentrová madam Carpentrovou, byla jen chudou mladou vdovou. Velice chudou, žijící v dělnickém domku, jejíž snoubenec byl boháč ze sousedství. Kdyby tak Guy Carpenter zjistil, že se chystá oženit s ženou nízkého původu, která utloukla sekáčkem na maso svou tetu k smrti... Myslíte si, že je to Eve Carpentrová, vidíte? Tak to ještě nevím. Petr, ale jistě má kostlivce ve skříni. My určitě měla důvod, proč přede mnou označila paní McGintyovou za lhářku. Celé je to jaksi na vodě. Spáchal vůbec někdo tu vraždu z důvodů, o kterých uvažujeme? Touha po bezúhonnosti je velice silná, superintendante. Nejde tu o umělce ani o bohémy. Ne, v Broudyni žijí slušní lidé. Vždyť mi to sami sdělili. Myslím, že vy nepocházíte z Kilchesteru, mademoiselle. Ne. Přistěhovala jsem se asi před rokem. Předtím jsem žila v Londýně. Měla jsem ho už pokrk. Pokrk Londýna? Mohu se zeptat, jaké bylo vaše zaměstnání? Dělala jsem v reklamě. A nyní pracujete pro Breezera a Skatla? Mám ráda změnu. Ale děláte pokroky, monsieur Poirot? To mě hlavně zajímá. Bohužel, nemáme žádného podezřelého. Nemáme ani vražednou zbraň a nemáme žádný důkaz, že to James Bentley neudělal. Takže popravdě řečeno, ne, neděláme vůbec pokroky. Ale zbývají jen 2 týdny, než ho oběsí. Děkuji vám mnohokrát, seržant. Rádo se stalo, pane. Superintendanta Spence, prosím. Superintendante, mám pro vás velmi dobrou zprávu. No, ne.
někdo se mě právě pokusil zabít. A golfista se po chvíli obrátí ke svému nosiči a ptá se ho, proč se pořád díváš na hodinky? Ale jistě, Madra, to nejsou hodinky, kdo by to byl řekl, takový milý člověk? Já to netušila, ale už je to tak. Je to on. Je to on, omrkla jsem všechny a je to on. Vždycky je to doktor. Velice vám děkuji, že jste přišel na moje malé soaré, Monsieur Poirot. Madame. Ráda bych pro vás oba našla poněkud intelektuálnější společnost, ale bohužel. Není na tom tak zle, jak tvrdí. Kdyby se trochu víc snažila, běhala by brzo jako srnka. Nechává všechno na mladém Robinovi. Slyšel jsem, že se může zotavit, kdy bude chtít. Víte, že se mě včera v Kilchestru někdo pokusil strčit pod vlak? Pane, na nebi. Myslím, že mě chtěli zabít. No, doktor Randall včera v Kilchestru ordinoval, takže to sedí. Ne, docela. Messi a madame Carpentrovi tam byli rovněž, měl projev na politickém mítinku a ona zatím nakupovala. Major Summerhays byl také ve městě. Kupoval krmivo pro prasata. Robin je mimo podezření. On a já jsme celý den pracovali na té nešťastné dramatizaci. On chce, aby se Sven miloval v sauně. Sven by se nikdy v životě takhle nemiloval. Ani nevíte, jak trpím. Oui. Já rovněž trpím. Kuchyně madame Summerhaysové se vzpírá jakémukoliv popisu. Není to žádná kuchyně a neustálý studený průvan. Dlouhé psí chlupy, křesla, příšerné postele, ve kterých se skoro nedá spát. A kávu? Nedokážu ani popsat onu tekutinu, kterou vydávají za kávu. Mám ráda večírky, spousty báječného džinu. A to všechno díky vám, paní Oliverová. Kéž bych taky uměla psát knihy, já vlastně neumím dělat nic. Tuhle napsala jedna žena něco do novin, do Nedělní komety. Velice hloupá žena. Horsfallová, nebo jak. Ptala se, chápete, jestli je lepší dát svoje dítě k adopci, aby mělo všechny výhody. Všechny výhody. Nebo zda je lepší si ho nechat i v horších poměrech. Hlupačka. Já byla adoptovaná, měla jsem všechny výhody. A vědomí, že mě moje matka nechtěla, prokletě bolí. Pořád. Byla jsem tak krutě opuštěná. No, buďte ráda, že vás k sobě někdo vzal. Venku je zima. Já bych se svého dítěte nevzdala. Kdybych nějaké měla, ani za všechny výhody světa. Už dost, děvče. Cítím se tak sama. Cítím se tak sama. Půjdeme radši domů. Ne. No tak, monsieur Poirot, říkám si, co vás vede k domněnce, že to James Bentley neudělal. O, povídejte, prosím. Když ji nezabil on, tak kdo to? Má to nějaké stopy, Poirot? To je ono, stopy, které říkají detektivovi všechno a vám nic, dokud nakonec nedojde ke zvratu. Vidíte, paní Oliverová. Já ho mívám obvykle na začátku. No tak, Poirot, dejte nám nahlédnout do činnosti vašeho ohromujícího mozku. Ano, ukažte ty stopy. Přejete si stopy. Voilà! Nebesa. Oh. Dobrý bože, co je to? Dost hrozné oche, chule. Kdo je to? Co je to za strašné dítě? Můj bože, ten klobouk. Ale proč jsou to stopy? Kdo je to? Vy je nepoznáváte. Měli bychom. Nevzpomínáte si, že byste některou z těch fotografií viděli někdy dříve? Ne. Madame Carpentrová. Madame Randallová. Madame Randallová, vy snad? Ano. Madame Upwardová. Vy jednu z těchto fotografií poznáváte, vidíte? Ano. Myslím, že ano. Kterou z nich? Takže už jste ji někdy viděla? Kdy? To já nemůžu. Ale Madre.
celkem nedávno. Nemůžu si vzpomenout, kde, ale vím jistě, že už jsem tu fotografii někdy viděla. Paní McGintyová tu fotografii také poznala. A nyní je paní McGintyová mrtvá. Musíte mi říct všechno, co víte, madam. Úplně všechno. Jste velmi tajnůstkářská, madam. Až když dospějí k rozhodnutí, jednám. Znalosti jsou moc. Moc se musí používat správným způsobem. Promiňte, ale mám takový dojem, že možná správně nechápete podstatu anglického venkovského života. Jinými slovy, mi říkáte, jste jen proklatý cizinec. Buďte opatrná. Cítím nebezpečí. Kde jsou ty peníze? Jsi svýho, jo? Už to zase děláš, stejně jako dřív. Ale my už neplatíme nájem, nemůžou nás vyhodit. Tenhle barák nám patří. Půjdu se zakouřit. Dobrou noc. Nedá. Není moje chyba, že jsem přišla z rodiny, kde peníze nebyly. Má radši drž hubu. Takhle se mnou nemluv. Zabiju tě těmahle holýma rukama. Máte telefon, pane? Merci, tak madame. Tak pojď. Madame, v mém pokoji se objevil nový průvan. Madame. Hercule Poirot? Mám další teorii. Joe Birch, co si vzal netržté McGintyové, mají potíže s penězi. Joe rozhazuje, nemají ani na nájem. Joe sedne před biografem na kolo, ujede 6 kilometrů do Broadhiny, praští tu babku, pak šlepe zpátky a ještě stihne titulky. Potom zdědí domek. Chápete? Zatím se mějte. Silvu plé, madam. Co je to za náčiní? Oh, tak vy jste objevil tohle. Oui. Je to sekáček na cukr, nebo palička na cukr. Víte, na sekání cukru. Legrační, co? O, moje hlava. Přivezli jste si to snad z Indie? A ne, koupili jsme to na vánočním bazaru. Pochází z Bagdádu, tak to aspoň říkala Sheila Randlová, když byla zrovna hovornější. Merci, madam. Kde jsi, pejsku? Kde jsi? Palička na cukr. Oui, madam. Je to nástroj z bronzu s dřevěným topůrkem a je na něm ptáček a je vykládaný kameny modrými a červenými. O, ano.
Madame? Ano, koupili jsme ji na trhu. O prázdninách loni. Ale nehodila se nám, tak jsem ji dala do bazaru. Aha, měla jste ji tady v tomto domě až do Vánoc a potom jste ji dala do bazaru. Ne, nebyl to vánoční bazar, ale při slavnosti sklizně. Slavnost sklizně? Ta se koná kdy? V září nebo v říjnu? Na konci září. Jste si jistá, že jste ji odnesla do bazaru v září a nikoliv na Vánoce? Ano. Proč jste doopravdy tady? Tady v Broadhinny. Abych vyšetřil smrt paní McGintyho. Nesmysl. Je to trapné. Nikdo tomu nevěří, byla to jen uklízečka. Ale já vím, o co vám ve skutečnosti jde. A není to pravda, nic z toho není pravda. Neudělal by to, já to vím. Madame... A vy profesionál, takzvaný profesionál. Myslela bych, že je pod vaši důstojnost přijít sem a takhle ho pronásledovat. Štvát ho jako psa, jako bígla, je to tak. Ty dopisy napsali samí zbabělci. Zbabělci a lháři. Zrádci. Špína. Nevěřte ani slovu. Madame! Není to ani atraktivní, není to ani elegantní. Je to šunt. Sven Hjerson je vegetarián. Aha. Sven Hjerson byl vždycky vegetarián. Má dokonce strojek na krájení mrkve. Ano, Ariadno Drahoušku, ano. Ale proč? To nevím. Proč jsem vymyslela toho odporného chlapa? Musela jsem zešílet. Takové věci se stávají. Něco zkusíte a lidem se to zalíbí. A než vám dojde, co se děje, máte k sobě na doživotí připoutaného šíleného Svena Hjersona. Neměl bys také uvažovat o obsazení, Robine? Neříkal jsi, že by se vám výborně hodil Cecil Leach? No, to je naprosto přesné, madre. Víte, Cecil Leach by to mohl vzít. Co kdybychom si večer zajeli do Kilchesteru? Vystupuje v mém zájezdním představení. Do Londýna, buďte tak laskavá, expresně. Do Scotland Yardu. Oui. Vida. Mademoiselle Sweetmanová, z vašeho přízvuku usuzují, že zřejmě nejste odsud. Ne, jsem náplava. A mohu se zeptat, odkud vás sem vítr přivál? Vyrostla jsem v cizině, to je jedno kde. Dobrý den, Joe. Messie? No, madre, tak mě to mrzí. Nechci tě tu nechávat samotnou. Můžeme to ještě nic zrušit. Nic takového neuděláš. Běžte a krásně si to užijte. Bavte se, paní Oliverová. Když mi bude smutno, zavolám některé ze sousedek. No, když myslíš? Jistě, že myslím. Dobrou noc, zlatíčko. Dobrou noc. Hezký večer. Vám taky. A kruci, počkejte vteřinku. Promiň, drahoušku. Tady máš svoji kávu. A víš jistě, že to tady beze mě zvládneš. O mě se neboj. Jsme tady. Ano, tak půjdeme. Něco pro vás mám. Něco, co vám možná pomůže při vyšetřování. Paní Carpentrová, Eve Carpentrová, bývala exotickou tanečnicí v Cactus klubu v Soho. A odkud to víte? No, trochu jsem pátrala. A? Stále u sebe má reklamní fotografie. Docela odvážné, řekla bych. Mademoiselle, chcete říct, že jste k ní nedovoleně vnikla? Rozhodně ne. Prováděla jsem průzkum pro spolek realitních agentů. Požádala jsem prostě obyvatele Broadhinny, aby mě nechali nahlédnout do svých nádherných domovů. Všichni bez výjimky mě rádi provedli. Také jsem si něčeho všimla v domě doktora Rendla. Jeho manželka byla... Večeře! Ohlas byl neuvěřitelně spontánní, nemyslíte? Víte, podle mě bude Cecil pro nás naprosto dokonalý. Ukažte, podepíšu vám program. Oh, to je od vás velmi milé. S radostí.
tady máte. Báječné. Odvezu auto do garáže. Samozřejmě. Jsme doma, paní Abwardová. Bylo to strašně smutné. Ale rozhodně má velký talent, řekla bych. No, půjdu spát. Paní Abwardová. Paní Abwardová. Rychlé, čisté, účinné. Takhle zabíjeli Tagiové v Indii. Oběť nekřičí, ani se nebrání. Tlačíte na krční tepnu. Vsadím se, že to byl někdo, koho znala. Pili spolu kávu. Na šálku nejsou otisky, ale rtěnka, podívejte. A ve vzduchu byla cítit voňavka. Velmi drahá voňavka. Tak paní Abwardová poznala jednu z těch fotografií. Mnozí lidé považují vraždu za hru. Není to hra. Říkal jsem jí to, ale neposlechla mě. Důkladně to prohledejte i ve vedlejším pokoji. Rozkaz, pane. Počte, paní Summerhaysová, myslím, že tu všechny znáte. Ano. Nože? Byla jsem tu včera večer. V kolik hodin? To nevím. Telefonovala mi. Cítila se osamělá. Víte, mluvila s Johnem. Haló? Zastavte se na kávu, říkala. No, Johnny měl práci jako obvykle a jejich káva je lepší než naše, takže... Dali jste si spolu kávu? Zvonila jsem na zvonek. Paní Abwardová! Ale nikdo Halo? Neodpovídal. Volala jsem, Halo? Ale nikdo se neozval. S tou paličkou na cukr jste se trefil do černého. Lidi si neuvědomují, že dnešní analýzy odhalí i mikroskopické stopy krve a odpovídá i zraněním na hlavě. Prosím, podívejte se na tohle superintendante. Hořti živočichové velkého bradlového útesu. Některé ilustrace jsou vynikající, ale prosím, podívejte se na předsádku. Evelyn Hopeová. Eva Kaneová. Ale jak jste to... Velký bradlový útes Monami se nachází kde? V Austrálii. Paní Abwardová. Madam, ještě jste mi nevyprávila o vašem výletu do Kilchesteru. Jakoby navštívil svou rodinu. Cítí se v divadle víc doma než doma. A přesto tak velice miluje svoji matku a na nejvíc pilně se o ní stará. Ano. Takže jí snad během večera zatelefonoval. Své matce? Ano, samozřejmě. V skutku? V kolik hodin? Někdy okolo 7:30, předtím jsme šli do divadla. A jak se měla paní Abwardová? To byla ještě v pořádku. Víte, není moc hezké najít mrtvolu. Ne. Příště budu popisovat mnohem méně křiků. Nakonec mě pověsí. Těší se na to. Vaši přátelé se pilně snaží. Jací přátelé? Maud Williamsová. Co ta s tím má co dělat? Mademoiselle Williamsová je přesvědčena, že jste nevinen. Ma fua, je to zločin mít rád hezkou dívku? Povídejte. Jednou jsme se spolu procházeli. Bylo to hezký. Je pěkná. Líbily se mi její vlasy. Měla hezký tmavý vlasy. A taky šaty. Ty matčiny byly staromódní, ale ona měla moderní. A je hodná. Přijela do Broudhýny? Ano, kvůli nějaký práci. A vy jste ji vzal do biografu nebo snad na svačinu? Ne. Ne, pane, neměl jsem peníze. Jen jsme se procházeli. Potkali jsme toho spisovatele. Maud říkala, že bych s ním měl promluvit o svých básních. O básních? Ano. Píšu takové básničky. Požádala ho o autogram. Říkala, že je slavný. Robin Upward? No, ano, ten.
Maud říkala, že bych mohl být jednou taky slavný. A to bylo předtím, než zabili paní McGintyovou? Ano, v pondělí. Ta zemřela ve středu. Chtěl bych se zeptat ještě na něco, Monsieur Bentley. Paní McGintyová odebírala nedělní kometu. To jo. Četl jste někdy ty noviny? Ne. Moje matka to považovala za brak. Takže jste ji ten týden neviděl? Ne. A nemluvila paní McGintyová o něčem, co četla onu neděli? Ale jo, mluvila. Byla toho plná, pořád to opakovala. Dobře, tohle bude velice důležité. Dávejte prosím pozor. Co přesně říkala? Šlo o nějaký dávný případ vraždy. Craig? Možná ne. Conway? Nemůžu si vzpomenout. Že někdo, kdo s tím nějak souvisel, prý žije v Broadhill. Řekla vám kdo? No, byla to ta jeho matka, ne? Ale čí? Toho, co jsme o něm teď mluvili, toho spisovatele. Madame Apovardová? Ano, ano, myslím, že jo. Nebo to byl někdo jiný? Moc jsem jí neposlouchal, víte? Je skličující uvědomit si, Messie, že pokud budete pověšen, tak jen proto, že nevěnujete řádnou pozornost lidem, se kterými rozmlouváte. No, ale já nechci viset, pane. Nic jsem neudělal. Jenže moje hlava, nesoustředím se, víte? Udělejte, co můžete. Prosím. Proč si superintendante nechává žena fotografii, na které je jako mladá? Z marnivosti? Oui. Bývala hezká a tak si nechává fotografii, aby jí připomínala, jaká byla dříve, když jí zrcadlo vzděluje bolestnější věci. Pokud by měli Eve Carpenterová nebo Sheila Randlová, což jsou obě velmi přitažlivé ženy, takovouto fotografii, rychle by ji roztrhali na malé kousky, aby ji nikdo nespatřil. No, vaši marnivost můžeme vyloučit. Přistupme k dalšímu důvodu. Sentiment. Vzpomínka na milovanou osobu. Miloval někdo Lily Gambolovou v tomto věku? Celý problém Lily Gambolové vycházel z toho, že ji jako dítě nikdo neměl rád. Byla dítětem ulice. Z toho vyvozují, že nešlo ani o sentiment. Chcete tím říct, že tuto fotografii by si nikdo nenechal? Exactement, mon ami. Ale někdo si ji nechal. Paní Apfordová přiznala, že ji viděla. A nechala? Hrom do toho řekl jste, že ji viděla. Ano, ale myslím, že lhala. Zahledla tu fotografii, ano, ale ukázala na tu druhou. Aby vytvořila kouřovou clonu. Proč? Někdo ji vydíral? Byla to bohatá žena? No, madame Apfordová něco viděla. Měla v úmyslu se při první příležitosti spojit s dotčenou osobou. A první příležitost nastala, když odjel Robin do divadla. Hercule Poirot? Stavím se u vás ráno. Neměla. Ale dělám to, on je tak přesvědčivý, řekne mi a já nedokážu odmítnout. Mademoiselle Sweetmanová, je nezbytné, abyste Poirotovi řekla, kdo to je. Joe Birch. Manžel neteře paní McGintyové? A vy jste se s ním sešla v době vraždy? Viděla jsem někoho jít směrem k Lebernems. Myslím, že to byla žena. Promiň, že jdu pozdě, miláčku. Major říkal, že vám to musím říct. Monsieur Apforde, vaše hra pokračuje dobře? No, ani ne, upřímně. A? Udělal jsem si pauzu. A? Ale musím vytrvat.
Cítím, že tak by to ubohá stará madre chtěla. Mimochodem doufám, že vás to moje datlování příliš neruší. Pardon? Moje datlování. Doufám, že není příliš hlučné. No. Víte, nemůžu to v Lebernem sám vydržet. Kde je to? Co pak to hledáte, madam? Papír z ministerstva zemědělství kvůli tomu strašnému praseti. Mám ho. Madame Rendlová. A s'il vous plaît, madame, mohu se vás na něco zeptat? Volala vám madame Upwardová v den, kdy zemřela? Ano. A v kolik hodin? Vzkaz přebírala naše hospodyně paní Scottová. Zeptejte se jí. A co to bylo za vzkaz? Žádala vás snad, abyste k ní ten večer zašla? Ano. Ale já jsem si bohužel vzala své léky a usnula jsem hned po večeři, když jsem se vzbudila. Bylo příliš pozdě, už byla tma. A. Měla jsem za ní jít. Oui, merci, madame. Nezbavuje to Jamese viny? Nemohl paní Upwardovou zabít, je ve vězení. Co vy vlastně chcete, mademoiselle? No, věřím Jamesi Bentleymu. Má teď problémy, ale já se domnívám, že dokáže velké věci. Chci jen očistit jeho jméno. Povězte mi, co jste objevila v domě doktora Rendla. O, zpětně to možná nic neznamená, ale jeho žena pálila dopisy. V jejím salonu byla v krbu hromádka dopisů. Ještě doutnali. Co mohla provádět? Nevypadá jako typ, který by si začal románek. A co jméno Evelyn Hopeová, neříká vám něco? Evelyn Hopeová? Vidím, že ho znáte. No, ano. Bylo to jméno, které si v Austrálii vzala Eva, nevím jak dál. Bylo to v novinách, v nedělní kometě. V nedělní kometě bylo napsáno mnoho věcí, mademoiselle, ale tohle ne. Evelyn Hopeová je jméno, které jsem objevil v jedné knize v domě madame Upwardové. Cože? Proč jste chtěla autogram Robina Upwarda? Proč jste se vůbec usadila v těchto končinách? Jak víte, že Eva Kaneová odplula do Austrálie? Promiňte, musím jít. Ale kam, mademoiselle? Už musím jít, promiňte. Zbohem. Mademoiselle? Zaplatím vám, co budete chtít. Jste soukromý detektiv, ne? Zaplatím, kolik si řeknete. Zbavte mě těch policajtů. Myslí si, že jsem zabila Upwardovou. A je to pravda? Ne. Byla jsem doma a poslouchala rádio. Guy měl schůzi. Vzkaz od paní Upwardové přebíral Croft. Chtěla, abych k ní přišla na návštěvu. Šla jste tam? Proč bych to sakra dělala? Zatracená stará ženská. Myslela si, že je filmová hvězda? Proč nenosíte dioptrické brýle? Oh, někdy je nosím. Jako dítě jsem musela. Stejně jako rovnátka na zuby? Ano. Byla jsem ošklivé káčátko. Vaše matka byla jistě jiného názoru. No, tak to nevím. Zemřela dost brzo. O čem to tady sakra mluvíme? Vezmete tu práci. Žregreknu, madam. Jde o peníze, že je to tak? Kolik chcete? To je vaše velká chyba, madam. Všechno vždy převádíte jen na záležitost peněz. Oh, nůžky. Oh.
Poptával jsem se v Dublinu. V Mount Joy Jowl si odpikává doživotní trest jistá žena jménem Lily Brougenová za rozsekání svého chotě sekáčkem na maso. Má správný věk, nosí silné brýle, má bídnou povahu a údajně prý pochází z Wimbledonu. Není to ovšem průkazné. Hotovo. Ta žena v Dublinu by mohla být Lily Gambolová? Ano. Takže nám zbývá Evelyn Hopeová, dříve Eva Kaneová, která údajně zemřela před 20 lety v Austrálii. Eva Kaneová byla v Craigově rodině guvernantkou, nespa? Ano. A kde je guvernantka Ilie des Enfants? Děti. Ano, dvě. Po vraždě matky vyrůstaly u příbuzných. Ha. Počkejte minutku. Potvrďte mi toto, mon cher Spency. Eva Kaneová opustila zemi předtím, než byl Craig popraven sebe. Ano. A v té době očekávala dítě. Ano, jak psali i v novinách. Bon Dieu, jaký hlupák je Poirot. Víte, Monami, jaké je tajemství Pulcinelli? Neumím cizí jazyky, Poirot. A potom rychle superintendant Joe David! Mesdames et messieurs, nebudu vám líčit celou historii, která je dlouhá a zamotaná. Ale je potřebné, abych začal od začátku. Paní Abigail McGintyová. Prostá a tvrdě pracující žena, která denně na kolenou drhla vaše podlahy. Věda paní McGintyová byla zabita. A mladík James Bentley byl souzen a odsouzen. Nicméně můj drahý přítel ze Scotland Yardu, superintendent Spence, měl pochyby, zda je Bentley skutečným viníkem, a proto oslovil mě, Hercula Poirota, abych potvrdil jeho podezření, nebo také ne, bude-li tomu tak. A tak první otázka, kterou si Poirot položil, zněla, proč paní McGintyová zemřela. Nyní již všichni víte o fotografii otištěné v nedělní kometě, oui? Bo, paní McGintyová poznala jednu z oněch fotografií. James Bentley mi sám řekl, že viděla tu fotografii v domě madame Upwardové, ale když jsem toho večera předložil v jejím domě své dvě fotografie, ukázala madame Upwardová na fotografii dětské vražetkyně Lily Gambolové. Ukázala na nesprávnou fotografii záměrně, aby mě svedla ze stopy. Ale jednu osobu neoklamala. Vraha. Nebudu chodit kolem horké kaše. Madame Upwardová ve skutečnosti poznala tu druhou. Na níž je Eva Kaneová, spolupachatelka vraždy paní Craigové. Příští večer byla madame Upwardová zabita. Ale než zemřela, tři ženy přijaly telefonní hovor. Madame Eve Carpenterová, madame Sheila Rendlová a madame Maureen Summerhaysová. Musíme se jim tedy věnovat. Madame Upwardová jim zavolala osobně a požádala každou z nich, aby ji ten večer přišli navštívit. Měly tyto ženy něco společného? Nic, zdálo by se, kromě věku. Každá má odpovídající věk, aby mohla být dcerou Evy Kaneové. Ale co se přesně stalo, když byly rozeslány tyto výzvy? Madame Summerhaysová se vydala do Lebernens. Paní Upwardová! Nemohla si nikoho dovolat a tak odešla. Madame Carpenterová a madame Rendlová zůstaly z různých důvodů sedět doma. A přesto byly na šálku od kávy otisky rtěnky. Existuje rovněž další svědek, vystupující zatím inkognito, který viděl ženu kráčející k Lebernems.
Eosi, máme tu svědectví vůně. Vůně, která je silná, exotická, drahá a naprosto stejná, jakou používáte vy, madame Carpentrová. V tom domě jsem nebyla. Gáji, dělej něco. Víme o minulosti vaší ženy věci, Messie, které by raději utajila. Vy zprostáku. Má snad i další tajemství? V této zemi, Poirote, máme zákony o nadsti utrhání. Je nadsti utrhání, když řeknu, že vaše žena používá rtěnku či parfém? Vy hnusný darebáku, to je směšné. Můj parfém tam mohl rozprášit kdokoliv. Exactement. To mohl kdokoliv. A někdo to udělal. Neobratně a hrubě. Ale přimělo mě to k zamyšlení. Vůně! Rtěnka na šálku. Ale rtěnka se dá přece velice snadno otřít beze stopy, ale nestalo se, tak proč ne? A zdálo se mi, že šlo ona nejvíc záměrný důraz na ženskost, o podtržení faktu, že to byla žena, kdo spáchal tuto vraždu. Poirot ale o tom samozřejmě začal pochybovat. Telefonáty, které tyto ženy obdržely, to byly pouhé vzkazy. Žádná z nich nemluvila s madame Upwardovou. Ta komunikovala s Messie Croftem, vaším sluhou, a madame Scottovou, vaší hospodyní. A samozřejmě s vámi, pane. Majore Summerhaysi, co vám vlastně řekla? Haló? Řekla, ať k ní Maureen přijde na kávu, víte? Jenom to? Ano, co tím naznačuje? Ne, nic, Messie. Mluvila jako jindy, nebylo v jejím hlase napětí? No, moc jsem jí neposlouchal, sakra. Položil jsem sluchátko a zavolal ženu. Pracoval jsem na své knize. Ale řekl bych, že její hlas zněl napětě. Myslíte, že ji k tomu někdo přinutil? Někdo se totiž snažil zaplést do toho činu ženu. Jakoukoliv, a ptám se sám sebe, proč? A jediná odpověď může podle mě znít takto. Nebyla to žena, kdo zabil madame Upwardovou, ale muž. A tím se dostáváme k jádru věci. Madame Upwardovou zabil muž. A na základě důkazů, které nyní máme, je nezvratné, že zabil i paní McGintyovou. Ale co to bylo za muže? Muž, kterého znali. Muž, kterému otevřeli dveře. Muž, který se u nich zastavil pěšky, autem, nebo na kole. Obě tyto vraždy se točí kolem fotografie. A jsem si jist, že po druhé vraždě se mnou budete všichni souhlasit, že pouhá přítomnost této fotografie je pro vraha velmi nebezpečná. Měla být zničena, že? Ale nebyla. Jak tohle vím? Objevil jsem tuto fotografii teprve včera. V zásuvce v tomto pokoji. Eva Kaneová. A na rubu stojí. Moje matka. Nerozumím tomu. Nikdy jsem neviděla... Jistě jste adoptovaná. Nepoznala jste své rodiče, ale někdo je znal. Někdo věděl, někdo je objevil. Někdo, kdo byl plným právem pyšný na své předky. A někdo, kdo by raději zemřel, či v našem případě raději zabil, jen aby se svět nedozvěděl, že jeho žena byla dcerou... Tak dost, zprostý darebáku, mám toho tak akorát. Tu fotku mohl dát do té zásuvky kdokoliv. Jste blázen. Nikdy předtím jsem tu fotku neviděla. Jenom ten večer u paní Upwardové. Co je to za strašné dítě? Máte štěstí, madam, protože Poirot ví, že mluví pravdu. Ta fotografie se ocitla v zásuvce chvíli předtím, než jsem ji tam našel. Jak to vím? Protože jsem již dříve ukládal obsah té zásuvky a ona tam nebyla. Musela tam tedy být umístěna někdy mezi tím. A tudíž oba tyto zločiny spáchal muž. A z toho nejprostšího důvodu pro peníze. V knize, kterou jsem objevil u madame Upwardové, je napsáno jméno Evelyn Hopeová. To bylo příjmení, které přijela Eva Kaneová, když odjela z Anglie do Austrálie. Ale jestliže její jméno bylo Evelyn, pak je přirozené, že dala totéž jméno i dítěti.
Evelyn je jméno, které může nosit muž stejně jako žena. Ale proč jsme se domnívali, že dítě Ivy Kainové byla holčička? Protože tak to totiž stálo v Nedělní kometě. V článku od mademoiselle Pamely Horsfallové. Ale mezami ten článek byl plný výmyslů. Jak vůbec mohla Pamela Horsfallová znát pohlaví dítěte, které se ještě nenarodilo? Rome, kdo ví? No. Evelyn Hope byl synem Evy Kainové. Přijel do Anglie, aby si našel práci. Vzbudil pozornost vdovy, která byla bohatá a osamělá. A krůček po krůčku ho stále víc zbožňovala. Jednoduše přijali její jméno a pak spolu odjeli do Broudhýny. Ale vaše skutečné jméno, mesie, je Evelyn Hope. Nespa? Co to povídáte? Jméno Evelyn Hope na předsádce této knihy je psáno vaší rukou? Stejně jako slova moje matka na rubu této fotografie. A byla to tato fotografie, kterou paní McGintyová našla, když uklízela ve vašem pokoji. Domnívala se, že je to fotografie Lori Upwardové z mládí. Nemohla mít ani tušení, že madame Upwardová nebyla vaše skutečná matka, ale vaší pravou matkou, mesie, byla Eva Kainová. A věděl jste, že kdyby to vaše madre zjistila, tak by vás vyhodila ven na ulici, abyste se o sebe staral sám. Není snadné vydělat si na živobytí jako dramatik bez pomoci štědré bankéřky. Proto byla paní McGintyová umlčena. Vy jeden směšný trpaslíku. Kam chodíte na tyhle absurdní nápady? Oh, to vám hned řeknu. Od začátku se mi zdálo, že v Lebernems je cosi nepřirozeného. Váš vztah k Lóře Upwardové, mesie, to nebyl vztah syna k matce, byl to spíš vztah chráněnce k mecenáši. A Lóra Upwardová třeba, že vás zbožňovala, s vámi jednala jako s luxusním předmětem, který si vybrala a zaplatila. A Robinu Upwardovi. Ale všechno přálo, Suden Mal je zde úspěšný dramatik. Dokud nepřišla McGintyová. Co jste udělal? Ukradl jste paličku na cukr, u Summerhaysových můžete ukrást cokoliv, a odjel jste autem k jejímu domku. A paní McGintyová, ta očekávala le petit cadeau, malý dárek. Snad dokonce peníze. Místo toho jste ji rozrazil lebku. Poté jste nafinkovala loupež. Chtěl jste, aby vy napadla na Jamese Bentleyho. Poznal jste ho teprve pár dní předtím a shledal jste, že není příliš inteligentní, takže až objeví mrtvolu z panikaří, usvědčí sám sebe et voilà, stalo se. Je souzen a odsouzen. A všechno vycházelo, dokud jsem onoho večera nevytáhl z kapsy ty dvě fotografie a právě v té chvíli vám došlo, že to vaše madre ví. A tak jste připravil svoji mise-en-scène, své představení. Já, kruci, počkejte vteřinku. Nechal jste madame Oliverovou sedět ve... Oh, tady máš svoji kávu. A víš jistě, že to tady beze mě zvládneš. O mě se neboj. A zabil jste ji. Ta vražda je otázkou několika vteřin. A teď zařídit, aby to vypadalo, že vraždu spáchala žena. Umazal jste šálek rtěnkou, kterou jste sebral z kabelky madame Carpentrové, opatřil jste si dokonce flakon její nejoblíbenější vůně a závěrečným aktem inkriminujícím ženu byl onen telefonát. Ten vaší matce cestou do divadla s madame Oliverovou. Z Kilchesteru. Není-liž pravda. Ano. Ano, volal jsem a byla v pořádku.
Už toho mám ale dost. Okamžitě se jdu spojit se svým právníkem. Ale musí to být opravdový mistr, monsieur. Protože vy jste netelefonoval své matce, ta byla totiž v té době již mrtvá. O, volal jste to, ano, ale volal jste třem ženám. Madame Carpentrové, Madame Rendlové a Madame Maureen Summerhaysové. Využil jste všech svých dovedností herce, kterým jste dříve byl. Je tady Laura Upwardová. Mohla bych, prosím, nechat vzkaz pro paní Rendlovou? Chtěl jste totiž dostat kteroukoliv z těchto tří žen na místo zločinu. A když jste zjistil, že na něm Maureen Summerhaysová skutečně byla, dostal jste nápad umístit tuto fotografii mezi její věci. Konec konců, palička na cukr byla její. A protože byla adoptovaná, bylo by pro ní těžké dokázat, že není dítětem Evy Kaneové. Ale opomněl jste si všimnout maličkosti, monsieur. A to, že madame Maureen Summerhaysová rtěnku nikdy nepoužívá. Není liž pravda, madame? Ne, rtěnku nikdy nepoužívám. Víte, monsieur, když jsem uklízel onu zásuvku, věděl jsem, že osoba, která do ní tu fotografii dala, právě píše nad mojí hlavou. A vzpomněl jsem si, co jste řekl Maureen Summerhaysové, když se přiznala, že je adoptovaná. Buďte ráda, že vás k sobě někdo vzal. Venku je zima. A vybavil jsem si název vaší hry, o které mi vyprávěla madame Oliverová. Opuštěný. A tehdy mi došlo, že vy, prosím, monsieur Rolvine Upwardé, či spíše monsieur Eveline Hope, jste rovněž adoptovaný. Není tomu tak? Není tomu tak? Ano. Ano. Nezírejte tak na mě. Prosím, nezírejte na mě. Nazdárek. Pozdě nejedu, řeklo se ve čtyři. Domnívám se, že ve tři, madam. O, to je jedno. Takže to byl Robin Upward. Zatímco jsem seděla v autě. Přiznávám, jsem ohromena. Byla jsem si jistá, že je to ten doktor nebo Joe Bench. Obávám se, že si vaše ženská intuice nejspíš vzala dovolen. Nesmysl. Myslela jsem jenom na jiné věci. Ale je mi velice líto, že vaše hra už nebude napsána. Vy toho můžete litovat, já osobně z toho mám radost. Naskočte si, odvezu vás do Londýna. O, někam to hned uklidím, udělám vám trochu místa. A kdo se vás tedy pokusil schodit pod ten vlak? Robin Upward? No, vysvětlím vám to. Ve městě Stoke-on-Trent napomohli před mnoha lety řadě lidí, kteří byli smrtelně nemocní, k sebevraždě léky, které jim všem předepisoval jeden místní lékař. Zločin? Milosrdná smrt? Doktor Rendl? Oui, d'accord. Enfin, zlé jazyky začaly psát zlomyslné dopisy, ale nepodařilo se mi najít žádný důkaz, že by z toho ten doktor měl prospěch. Ovšem klepy se šíří dál. Nespa? Ten doktor má neurotickou ženu. Začali nový život v Broadheam. Et tu va bien. Dokud se neobjevil zvědavý malý Belgičan. Oui? C'est moi. Ale Poirot je nesmrtelný.
A co víc, Poirot ví všechno. Par exemple, ví, že ten večer u Le Bernems jste to byla vy. A Poirot zná také vaše pravé příjmení. To jest Craigová, nespa? A Eva Kaneová byla vaše guvernantka. Zabila mi matku. Šla jsem tam ten večer, abych se pomstila. Chtěla jsem ji zabít. Ale ona už byla mrtvá. A teď vím, že to vůbec nebyla ona. Díky bohu, nevystřelila jsem. No. Máte v úmyslu mě z něčeho obvinit? Je čas jít. Tak běžte. Bon chance. Whitehaven Mansions, buďte tak laskav. Hráli v českém znění Jaromír Meduna, Dana Sislová, Jan Šťastný, David Švehlík, Dagmar Čárová, Libor Hruška, Nela Boudová a další. České znění připravili překlad Markéta Šerá, dramaturgie Jarmila Hampacherová, mistr zvuku Zdeněk Hrubý, asistentka režie Eva Maxová, vedoucí produkce Miloslava Herinková, vedoucí dramaturg Alena Poledňáková, šéf-producent Vladimír Tišnovský, dialogy a režie českého znění Jiří Kodeš. Vyrobila Česká televize 2009.